Je to přesně tak, posloucháte pořad Noty na M-rádiu ve 20 hodin a 37 minut. Se mnou stále kapela Rezime. Pokud jste právě teď koukali na webku, tak jste se mohli docela solidně pobavit. Ty záležitosti, co jsme všichni tady mačkali v ruce, no to... Radši se k tomu nebudu víc vyjadřovat, ale tady Honza, tak už se nám ukázal v kostýmu uklizečky, to taky bylo velmi záživné. Tak, ale když se vrátíme zpátky k muzice, kluci, jak u vás vypadá takový ten tvůrčí proces, to znamená skládání nového materiálu a tak dál, kdo většinou u vás skládá, jak to probíhá, jestli jamujete, kde berete inspiraci na songy? No já jako uklízečka nechci být moc sobecký, protože to je otázka takhle jako mířená. No je to tak, že vlastně vzniká nějaký prvotní nápad, který někde jako vylovím já, nebo mě napadne, nebo když si doma hraju jakoby na kytaru, tak prostě něco vznikne, to jasně. Přinesu a společně všichni to nějakým jakoby způsobem uplácáme, dáme to dohromady, dáme tomu nějakou formu a pak se to šperkuje, zkouší, šperkuje, jakoby až vznikne vlastně nějaká finální verze, kterou uznáme za vhodný. Pak jasně. Se to obehrává a tak pojdej. Ty jako bubeník? Taky no, naštěstí, já jsem chtěl říct, že ať se Honzovo studio jmenuje Total Records, tak žádná velká totalita v té kapele nevládne, takže my máme s ostatním celkem jakoby možnost si tam vymyslet, co chceme a nějak to prostě dáme dohromady každý ze svých nápadů. A stalo se už někdy, že jste se právě v rámci tohohle tvůrčího procesu nějakým způsobem jako štěkli, že prostě tamhle tam hrát nebudu a ty tam budeš hrát tohle a opovaž se to tam nehrát? A... No, ono tam nejde ani tolik o ty konkrétní jakoby nějaký tóny nebo paterny nebo co budem hrát, ale jde o to z těch písniček dostat nějakou energii, ta naše hudba je prostě o tom, aby není nějak extra složitá, jo? My se snažíme prostě ze sebe dostat co nejvíc energie. A někdy jakoby udělat tu písničku tak, aby ta energie z ní lezla, je těžký, jo? Takže pak se musí zkoušet prostě různé možnosti. A u toho se samozřejmě někde jako dohadujeme, jak to udělat. Ale nejde opravdu o konkrétní nějaký noty nebo něco takového, spíš o to, jak ze sebe prostě vymačkat co nejvíc. To by mě zajímalo, ale poslední část té otázky, když jsme se k tomu dostali. Jak to uděláš, aby kapela měla vlastně na desce, na nahrávce zachycenou tu energii, co vydává jakoby na život, prostě na koncertech? Ono to jako už musí být podle mě takhle od začátku postavený, že vlastně, jak říkal Matěj, je tam to, že ty písničky v podstatě nejsou komplikovaný a to je cíl, jo, že vlastně tam je nějaký jakoby jednoduchý model, aby se spíš potrhla ta písnička a spíš ta energie, než vlastně ukazovat lidem, co všechno dovedeme zahrát. Jasně. Jo, že spíš to stojí na nějakém konceptu celý té kapely, že jsme trio a trio funguje dohromady jako kapela, ne? Jako muzikanti, který vlastně ukazují svoji dovednost. Který se potřebují předvíst. No. Mi to naprosto jasný, úplně se chápem. Tak, před náma právě teď je další muzika. Dáme si Arctic Monkeys. Konečně tady něco slušného, že jo? Máte rádi Arctic Monkeys, kluci? No velice, já jsem je viděl dokonce naživo na Rock for People a překvapili mě jako oproti jiným bomba, pecka. Super, jdeme na ně.